Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych rád testoval levnou nabíječku z AliExpressu. Tato nabíječka mě stála okolo 30 Kč přepočtu na české peníze a měla by dát 2 Ampéry při napětí 5 V a má takto 2 USB porty. Já teda nemám v úmyslu s tou nabíječkou něco nabíjet, protože takový sebevrah nejsem, ale rád bych ji otestoval, co vydrží co do zátěže, co vydrží co do průrazu mezi primárem a sekundárem a pak bych rád udělal reverzní schéma a vysvětlil si, co tam chybí a co by v kvalitním vzpínavém zdroji nemělo chybět. Tak tady samotná nabíječka je takto zabalená v igelitu. Tady můžeme vidět 2 USB porty, jeden je označený jako for iPad or iPhone a druhý je označený jako for Galaxy Tab S, takže já si myslím, že čím se můžou lišit, tak budou nějaké odporové bočníky mezi datovými piny, které řeknou zařízení, jakým proudem se může nabíjet, anebo budou jenom paralelně spojené, což je mnohem pravděpodobnější. A je tak udělané jen proto, aby nabíječka vypadala víc hogofogo, že si zvládne nabíjet i takovýto luxusní zařízení. Tak když se tady podíváme takto na bok, tak tady máme certifikát CE, který ani nevypadá sfalšovaně. Jinak když jsou ty C-čko a E-čko vedle sebe, tak to znamená Chinese export. Ale když je takto, že by se tady vešlo jakoby i zrcadlové převrácení to C-čko, že by to mohlo být vlastně takhle, tak to znamená klasické CE. Pak je tady pouze pro vnitřní použití, dále tady dvojitá izolace. A dále tady můžeme vidět, že je to nebezpečný odpad, že se nemá vyhazovat do popelnice. Vstupní napětí je od 100 do 240 V a výstupní napětí je 5 V při 2 A. Dá se objednat tady levnější 1 A verze, nicméně já jsem si objednal schválně tu 2 A. Já si tady teďka vyrobím nějaký kvalitní USB kabel, to znamená, že připájím nějaké tlusté dráty na USB konektor, aby měření nebylo ovlivněné odporem USB kabelu. Použiju svoji zátěž, kterou jsem kdysi vyráběl do práce, tady tak to mám, kolega mi tam udělal takový hezký popisky, ještě tady došlo k pár upgradeům. Takže já jsem teďka připojil zdroj do zátěže v sérii s ampermetrem, aby jsme viděli proud a tady pak uvidíme napětí a jeho kolísání. Takže já tady zasnu, aby nám světla nerušily měření. Takže zapínám zdroj. Napětí vyskočilo na 5,3 V a jdem si zdroj zatížit. mA zvlnění roste. 1 A, zvolnění pořád stejné, napětí pořád v pořádku. Pořád máme efektivní hodnotu 5,25 V. Tak teďka při proudu 1,4 A už zdroj začíná trochu pískat. Nicméně napětí pořád v pořádku. Mohli jsme vidět, že při proudu přibližně 1,8 A zdroj spadl. Takže ještě jednou. v pořádku. Tak a viděli jsme, že přibližně při proudu 1,9 A zdroj spadl. Teďka ještě vyzkoušíme druhou zdířku, jestli se bude chovat úplně stejně nebo nějak jinak. Tak opět si zdroj zapneme. Zátěž dáme na minimum a jdem zvyšovat proud. Toto je zdířka pro Samsung Galaxy Tab. Tak a 1,94 A byl poslední proud, při kterém zdroj ještě fungoval. Teďka necháme zdroj běžet 15 minut na proud 1,5 A a uvidíme, jestli to přežije. Takže tady mám takto voltmetr a ampermetr na zátěži a tady mám stopky. Zdroj mám zapojený přes žárovku na oddělovací transformátor. Žárovka už se do záběru nevešla, protože kdybych ho dal větší, tak by nebyl čitelný tento malý displej. A takže se jdem podívat, jestli to vydrží. Takže zapínám stopky a zapínám zátěž. Tak proud 1,75 A, takže já uberu. Tak a teďka na proud 1,5 A nechám zdroj běžet 15 minut. Thank you.
tak můžeme vidět 15-minutový provoz této nabíječky při proudu 1,5 A. Jinak těch minut ve skutečnosti zvládla 30, a ne 15, protože jsem to natáčel na dvakrát. Že poprvé jsem do série zapojil ještě externí ampermetr, který měla vybitou baterku. Takže ukazoval úplný blbosti, takže jsem to musel ještě jednou tady s tímto interním. A nabíječka se zdá, že přežila. Je sice hodně rozpálená. Teďka přejdeme k dalšímu testu, kde já vyzkouším napěťovou odolnost nabíječky. Takže tady jak to z jedné zdířky jde drát do spojený vstupní vidlice a z druhé zdířky jde drát takto do spojeného výstupu. Jedná se o zásuvku za trafem, takže je galvanicky oddělená od sítě. A to, co má ukázat, tak je, jestli je dielektrická pevnost zdroje dostatečná. Teďka je zrovna zahřátý, takže pevnost bude nižší. Každopádně jde mě o izolaci mezi primární a sekundární stranou. V případě, že se tady žárovka v omezovači rozsvítí, tak to znamená, že došlo k průrazu, a tedy, že zdroj je extrémně nebezpečný, protože vás může pustit síťové napětí. Takže opět si dáme nějaký časovač. Mohli jsme vidět, že k průrazu při napětí 230 V nedošlo, což je celkem očekávaný výsledek pro mě. Každopádně svědčí to o tom, že zdroje až tak strašně není, co do izolačních schopností. Teďka bych vám rád vysvětlil, proč by takovýto průraz zdroje byl nebezpečný. Samozřejmě v tomto režimu zdroj nikdy nepoužíváte. Tak tady můžete vidět mé velké umělecké schopnosti. A představme si, že máme takto pracovní stanici, kde máme takto počítač, který má uzemněný case. Tady sedí nějaký člověk a ten má v nabíječce zapojený telefon a ten telefon má hliníkové pouzdro. No a potom, když by se nabíječka prorazila, to znamená, že by se fáze dostala na pouzdro telefonu, tak by to samo sobě ničemu nevadilo, dokud by ten telefon ležel někde na stole. Ovšem, kdyby ten člověk byl třeba v létě a měl kraťasy, a nohou by se dotýkal uzemněné skříně počítače, a tady na telefon by měl fázi, no a pokud by instalace nebyla ještě na proudovým chráničem, tak by tady mohl začít test proud takto podle modré vlnovky, to znamená z fáze zásuvky, skrz telefon, skrz člověka, zpátky do země. No a to už samozřejmě tady vidíme, že může být nějaký problém. Takže to jenom abych tak vysvětlil takový poměrně nepravděpodobný scénář, abych vysvětlil, proč jsou důležité ty izolační mezery ve zdrojích. Teďka přejdeme k trošku vyššímu napětí a já tam pustím 370 V. Toto už samozřejmě je nad rámec normálního použití. Každopádně je dobré, když je to trošku předimenzované, takže pokud se jejka zdroj prorazí, tak to bude svědčit o nebezpečnosti. A zkusíme znovu. Tak a zase to být v pořádku. Já už teďka tady nebudu trápit 15 minut, jenom teďka než domluvím, tak abychom viděli, jestli se něco nestane hodně rychle. Každopádně nemá smysl to tady zatěžovat nějak dlouho a pak se konečně podíváme dovnitř do zdroje. Neslyším žádné cvakání ani nějaké zvuky, které by prozrazovaly, že dochází k průrazu, nebo že nějak postupně se něco děje. Žárovka nesvítí a ani se nezahřívá. Já si myslím, že v tuto chvíli to tady můžu vypnout a můžu zdroj prohlásit za odolný vůči průrazu. Právě jsem se překreslil schéma zapojení tohoto zdroje a jdem si ukázat, co se mi tady líbí a co mě naopak chybí. Takže můžeme vidět, že srdcem tohoto zdroje je integrovaný bod QC9696, který má v sobě zabudovaný výkonový transistor. Dále můžeme vidět, že se jedná o vzory s odvozenou stabilizací, což znamená, že tady takto není žádný optron a veškerá zpětná vazba je řízena pomocí tohoto pomocného vynutí, které takto ještě před diodou má odbočku do obvodu, který přizpůsobuje střídu tak, aby tady bylo stále 5 V. Co se mi tady líbí a co bych od takto levného zdroje neočekával, tak je tento snubber network, který má za úkol polcovat napěťové špičky při vypínání tohoto vynutí. Co mi tady opravdu hodně chybí, tak je nějaký odpor nebo termistor, který by omezil proudový náraz, protože když toto připojíme do sítě a tak do prázdného kondenzátoru pustíme plné síťové napětí a vznikne tady proudový náraz v řádu 10 A, který postupně ničí tento usměrňovač. A další věc, která mi tady extrémně chybí, tak je pojistka, protože tady vlastně jde síťové napětí přímo do usměrňovače, takže by tady došlo k nějakému problému, třeba k nějakému zkratu.
tak tady nic neomezuje proud, kromě jištění zásuvek, a tím pádem zdroj může klidně začít v zásuvce hořet. Poslední věc, která už není tak důležitá, ale taky dobrá, když tam je, tak je nějaká dolní propust, která by odfiltrovala vysokofrekvenční rušení, a tím pádem by zdroj nepouštěl do sítě rušení a zároveň by nebyl rušený věcma ze sítě. Protože kdyby se třeba chtěli poslouchat AM rádio a zároveň si z tohoto zdroje nabíjí telefon, tak v tom rádiu neuslyšíte vůbec nic, protože právě zdroj bude pouštět vysokofrekvenční rušení zpátky do sítě. Na zdroji mě hodně překvapilo, že dokáže katalogový proud a že po dobu 30 minut při proudu 1,5 A se neprojevilo žádné poškození a zdroj to bez problémů přežil. Proč já bych očekával tak polovinu až třetinu proudu, který výrobce deklaruje. Na 5 testem zdroj taky prošel, takže vynutí transformátoru žádný problém nebude. Každopádně můžeme tady vidět hodně podimenzovaný kondenzátor mezi primárem a sekundárem, který určitě nesplňuje certifikaci CY. Takže tady jak je logo dvojité izolace, tak o tom by se dalo diskutovat, protože tento kondenzátor nemá tuto certifikaci. Abych tak nějak zhrnul můj celkový názor na zdroj, tak si myslím, že tohle odpovídá přibližně těm 30 korunám, který jsem za to zaplatil, a určitě bych to nepoužíval jen tak zásuvce, když jsem viděl, co tady všechno chybí. Každopádně myslím si, že například na nějaký buzzer s Arduinem po přidání těchto chybějících prvků by to mohlo být celkem snadné a levné řešení. Pokud vás zajímají videa tohoto typu, tak je vydává český youtuber mluvící anglicky, který má kanál Diorcon Wild a tam právě takto rozebírá tyto zdroje a dává si jej práci s rozvíjením těchto transformátorů a ukazuje vrstvy izolace a tloušťku drátu. Já doufám, že se vám toto video líbilo a že vám pomohlo si udělat nějaký obrázek o těchto levných zdrojích, tak doufám, že nebudete moc kupovat a používat, protože opravdu tady chybí ty ochrany a je to nebezpečný. Právě jsem se i překreslil schéma zdroje.